Tak právě odcházíme z Faly Raky. Tady nádherná krajina zapadající. Je, no to je krásný, to ten podvečer. Přesto pro hosta. Připravené to Ludmíru Polikánovou. Ona tady právě byla. Teď odešla, škoda, že jsme ji nezaznamenali. A paní Ludmila, ona nám nějak vyrostla, holka. Věčně myslíš na chrabré krasné. Ta jistota je mocnější než zbraně, ty víš to, ty to víš, ty věčně myslíš na ně. Je to nádhera. A sem Péťa chodil zasévat semínko. Proto tady takhle vyrostlo. Nic za mě žádnou pšou. Přece nebudu chcát na Poseidona. To moře. No a dějou se tam hrozný věci. Jaký? Prasády hrozný. Šahaj si tam i... Jo, šahaj si tam na otvůrky. Jsou to myšky potvůrky, lízají si otvůrky. Všechny. Všechny. Hrůza, co tam se děje, bo tam nikdo nechoďte. I to by taky šahali na otvůrek. Snažili se, ale já jsem se nedal. Nesmíš, rozumíš? Je, ano, tady je nuda pláž. Takhle se tady chodí do pláže. Tak jsme zašli do taverničky řecký. Mám takový nadžeru suchý chleba. Peťa čeká na jídlo a sežral všechen chleba. Je, ale výborný, tam se dáme naše zkuřená šumala česká. Takový žlutý je hezky. Já se můžu pomozat s tím karamel k tomu chlebě nebo něco takového. Jo. Že jo? Nějaký... Je to výborný. Tady je kočička, čeká taky na papání. Já už nemá ocas, kočička. Nemá ocas. Minda. A očičko nemá taky. Nemá ani očičko. Ani očičko nemá. Ježiš, tak budou bežet sasu bez očička. A se asi poprala s někým. Tady pán nás takhle odchytl. Jinak je tady úžasná atmosféra. Řecká hudba. Řecká hudba. Co víc si přál? No koukně to na ten chleba. Já nevím, čeho to, ale to je úplně luxusní. Česká obsluha. A jestli třeba Katarína umí česky, je z Česka. A řekla mi, že se nám dává v pomocnici, že je tvrdá, jak štolve. Jako žvejkačka. Že žvíkal. No. A co pak se mi žvejkalová? Začal, když žvíkala v houšti. Prosím. Takže Péťa a jeho havěť. Konečně první den jsem na dovolený, konečně mám mořské plody. Ano. Jsem se raně nemohl dočkat, tak jsem se raně těšil. Na tom máme samý skopový, samé kozy, jehňata, že pak z toho srebluje. Já jsem si dal kuřecí. No, víš, to je skvělé. No. Tak ti přeju dobrou chuť, Péťa. Taky přeju dobrou chuť. Dobrou chuť, dobrou chuť. A jak Péťa dostal hračku. A jak dělá kravička? Teď mi tady právě nabízejí zboží a on neví, jestli si to má koupit. Teď nerostomilej. Je to pro hodiče. Pro hluchoněmé děti. Dospělí, já nevím. To je jedno.